lobby proti Interu Bratislava na hrací plochu, která měla okrovou barvu. Písek totiž byl jediným možným řešením, jak zacelit povrch hřiště zničený v úvodním jarním kole. Vedle trávníku byla dalším bolavým místem Brňanů už 6 zápasů trvající série bez výhry, se ziskem pouhého 1 bodu. Případný dnešní neúspěch mohl domácí poslat do pásma, které by na klidu nepřidalo. V bílých dresech hrající Brňané si to zřejmě uvědomili a na branku Molnára se valil jeden útok za druhým. Jenže koncovka domácím ne a nevyjít, ať už to zkoušeli po centrovaných míčích nebo jako v tomto případě Lasota při samostatné akci. Dost možná, že na nescela přesném zakončení se podílel i terén. Hráči Interu, kteří nastoupili na rozdíl od Brňanů v teplácích, jakoby nepotřebovali se zahřát a pohybem po hřišti šetřili. Nejvíce potíží dnes hostující obraně nadělal rychlonohý Wagner, který ukázal interistům záda ve 20. minutě a jeho zásluhou Bobíci vedli 1-0. Další šance na zvýšení jednobránkového vedení domácích měl ještě Holomek, ale jeho střela těsně minula branku. A pak se ještě po solové akci Kufy a jeho střele vyznamenal bratislavský brankář Molnár. Jeho spoluhráči v poli o sobě dali vidět až v poslední minutě prvního poločasu touto střelou Moravce. Pane Adamec, zejména v prvním poločase vaše svěřence nebylo na hřišti vůbec vidět. Kde jsou příčiny? To by som aj ja rád vedel, kde sú príčiny, ale určite takú hru, ktorú predviedli, nepatrí sa byť niektorým na ihrisku. Myslíte si, že byli zaskočení výkonem Brna? Neboli zaskočení. My sme vedeli, že Brno bojuje, že má pohyb, že hraje priamočiaro do útoku, nebojácne. To sme všetko vedeli, ale nikto sa Brňákom nevyrovnal. No tak my sme mali dneska asi pedalibistov na ihrisku, nie futbalistov. Úvodní šanci druhého poločasu měli opět domácí, ale Holomkovi ani v tomto případě nebylo dopřáno se zaradovat z rozvlněné sítě. Tlak Brňanů po změně stran už nebyl tak zřetelný. Těžko odhadnout, zda jim docházely síly, nebo hráčům Interu pomohla hlasitější domluva trenéra Adamce, který i dnes v Brně musel hledat místo v hledišti. Zřejmě ale asi nebyl spokojen se zakončením, tak jak ho předvedl Stojka. Ale i v tomto případě to byla jedna z mála akcí Interu směrem na branku domácích. Ti v dalším průběhu utkání pokračovali ve velkovýrobě střeleckých příležitostí a jejich neproměňování. No a jak už to v takových případech bývá, stačí jedno zaváhání a k tomu ještě kousek smůly a vyrovnání po centru Stojky a nešťastné teči Křivánka bylo v 70. minutě na světě. Když potom o 2 minuty později Holomek poslal hlavou míč vedle, nad Brnem se začalo smrákat. Jenže téměř už v duchu tradice přišlo střídání. Kufu nahradil Soldán. S jakými úkoly jste šel na hřiště? S tím, abych to tam oběhal, že Milča už ztratil asi trošku na té kondici, už asi byl vyflusaný, tak s tím, abych to oběhal a zkusil tam něco dorazit. Taktický tah trenéra Dobijáše znovu na 100% vyšel. 10 minut před koncem se Soldán nejlépe orientoval a jeho dorážka zajistila Brnu vedení 2-1. Tento stav se už do závěrečného výjezdu nezměnil a domácí se po 6 zápasech bez vítězství mohli radovat ze zisku 2 bodů. Ja si myslím, že sme zaslúžene vyhrali, aj keď proti môjmu bývalému hráčovi. Za prvý polčas sme kopali ich z rohov, mohli sme dať ešte viac gólov, ale taký je fotbal. A myslím si, že